Dočasná jinak a její sobotní program, tak to bude téma další reportáže. Sobota byl totiž den, který využili organizátoři k uspořádání hned několika akcí. Jedna z nich nesla název Dočasná na Hošťálu u klubu Budík. Žatecký ready? Yes. Všichni? Yes. Yes. Vy ty vzadu? Tak jo, tamasker. Je tady celodenní akce, která začala ráno, akcí pro děti, která se jmenuje Hošťálko hraní, bylo tady tvoření, byla tady loutková pohádka, pak byla chvíli pauza a od tří hodin tady hrajou plzeňský dvě kapely, jedna byl jazzík, jmenuje se Jazzaví, teďka dohráli a teď začal Tabasker, který je tady po Žadci už poměrně známý lidem, co chodí za tou pouliční kulturou. Součástí oslav probíhla i jízda kočárem po Žatecké Dočasné, kterou si její účastníci patřičně užili a měli tak možnost zhlédnout historické město Žatec a jeho krásy z netradičního místa, tedy z koňského kočáru. I klášterní zahrada u kapucínského kláštera měla připravena svůj program, kdy v jeho prostorách vzniklo místo na soutěže pro děti, ale i relaxační a odpočinkové místo pro jejich rodiče, a to včetně mnoha míst občerstvením. Jsme tady v zahradě, vidím, tady lidi mají zájem o to pivo, jaké se tady točí teda? No, je to přesně, jak říkáte, ale protože jsme v zahradě, v takovém jakoby trošku výjimečném prostředí, máme tady plno výjimečných rostlin, máme tady prostě takový speciální prostředí, tak jsme se rozhodli, že budeme nabízet pouze chrámový letňák a odběr na dračku. Tím hlavním byla ale další část akce Dočasná jinak na Chmelářském náměstí, kdy v sobotním programu bylo myšleno jak na ty nejmenší, tak i na jejich rodiče. A to v zajímavě koncipovaném programu. A už to je, řekla i dokonce. Velký potles pro moji fantastickou asistentku. Zde se opět představilo několik kapel a zpěváků, jako Petra Peterová a Bořek Slezáček. Ty všechny přítomné doslova vstáhly do muzikálu Děti ráje. I Milan Pitkin ukázal, že je nejen dobrý bavič, ale i výtečný zpěvák. Adulete glorio grande, lidi, já byl vůl, když si to tak v hlavě srovná. Vím tě, kdo jsi? No, asi mě znáš jako Pitkina, že jo? Asi to vyzná každý, ale teď jsme tady v Žatci, kde je hodně piva, hodně chmele, co ty na to? No, Žatec je si známý, já jsem se zjel na chmel, jako když jsem byl ve škole, že jo, samozřejmě. Ale máte tady taky svědky Jehovy, a nevím, jestli chodí na chmel taky nebo nechodí. Pijou pivo? My máme v Žatci totiž úplně všechno. No tak to je dobrá věc, to je dobrá zpráva. A co tu nemáte, mi řekně? No, nemáme tady veřejné domy zatím. No to je hrozná chyba, ale já si myslím, že nám už je to jedno. Závěrem dodejme, že Dočasná jinak neměla určitě za cíl plně nahradit tradiční slavnosti chmele a piva, ale jím cílem bylo pokusit se navodit alespoň z části tuto atmosféru založenou na tradici česání chmele a výroby výtečného piva, i když v omezeném rozsahu.